Takže já vás vítám u tohohle nového videa. A dneska je to další motovlog, jak jste si všimli. Já už jsem trošku zlepšil ten úhel té kamery a trošku jsem i mikrofon trošku líp umístil, takže by to mělo jít vidět, jakkoliv by to mělo být slyšet. A teďka jdeme do Enduro parku, takže se můžete těšit. Jestli někdo znáte tady tuhle oblast, tady vesnice. Nevím, jestli se tomu dá říct vesnice. Asi jo, je to prostě kousek. A tak mi napište, že jestli to znáte, tak jestli teď třeba bydlíte nebo něco, prostě je to zajímá. My jsme se mohli třeba někde spolu i projet, když jste měli někdo zájem. Protože já nemám nikoho, kdo má takhle ještě enduro, aby jsme mohli jezdit spolu do terénu. Doprava. Jo, a jestli někdo nevíte, mě by zajímalo, nebo jestli někdo máte taky Andyho nebo něco podobného, co je ten Dakar, že? Tak jak se tady styluje karburátor, jakože přechody, protože je to furt jak si vynechává. Nebo jako nevynechává, ale prostě, když jedu, třeba teď takhle, prostě jsem to dělal v tom minulém videu, jedu a teďka to nedělá, počkej. Hoši, co? Teď. Tak nevím, jestli to je normální, nebo tak má dělat. Už tak mi napište, jak se to dělá, protože já jsem reguloval, tam jsou dvě lánka, že? Jedno vede na šoupátko a druhý lanko tam otáčí nějakou páčkou, typu od benzínu něco prostě. Tak jsem to tam trošku šteloval a ani na jedno to nějak jako nezměnilo efekt. Tak nevím, co s tím mám dělat, že? Tak doufám, že to bude jako nějak řešitelný problém, protože prostě to mi vadí, když prostě jedu na malý plyn, někam do kopce, ty mu naložíš prostě a on to zdechne, že? Už tím začíná pršet, to snad ne. Já se podívám, jestli tam je bahínko nebo ne. Včera bylo. Okay. Je. Tak to nepůjde, hoši, to nepůjde. Ach jo, proč je furt mokro? Mě to nebaví v tom mokru. Jak to sucho. Začíná kapat zase. Co, tady to je suchý? Je to celkem šlo, že? Kdyby to chtěl lepší pneumatiky, jo, možná. Doufám, že to bude znít dobře ten zvuk. Jsem mám teďka otevřenou helmu. Je parádička, no, tak. Ale jo, šlo to. Už on začíná pršet, ale to mě irituje. Tady? Hoši, tož to nevím, to je.
A to pojedu tady kvůli lesem. Dneska ráno bylo pěkně, tak jsem si říkal, natočím nějaký video. Aj, tady se to tak zkazilo teďka. Dobrý. Tady ten kopeček si vyjedu hezky. Pěkně na dvojku. No tak mi napište, jestli někdo znáte. A jestli jo, tak se můžeme teď někdy spolu projet. A tak tady bude luxusní bahínko, ne? Joj, já nechci, aby pršelo. To bylo teďka. Tvrdý tlumiče. Yeah. Já jsem nějak přestal mluvit, že? Jsem se začal soustředit. A to půjdu projet trošku tady do toho, tak. To, co bych vám oznámil. Rozebrali jsme toho péráka, jakože péráka, jak jsem říkal v tom videu, co bude v roce 2019, tak se mi to, jako nechtělo se mi to točit, tak jsem to netočil, to bylo takový o ničem, no. Prostě jsme to rozebrali, ten motor, že? A jako proč se to zaseklo, že ten motor, tak normálně, teďka vám tam hodím fotky, doufám, že to najdu nějaký ty fotky, prostě tam byl přidřený pís trošku a normálně v klíkovce byl prostě hliníkový prášek, jo, a i v tom, a i v převodové skříni byl taky hliníkový prášek, takový stříbrný. A normálně prostě ložiska zadřený, jo, na spojce prostě ložiska zadřený, že jako tak hučeli. Tak jsme to jakože prostě zrepresovali, no jako, dali jsme nový ložiska i na kliku, všude, že, přetěsnili a teda budeme vidět, co se jako stane, no, jak to bude fungovat a tak. Jako nebyli jsme z toho bez nadšení, protože to geočko stálo 11 litrů v servise, že? Když jsme to dělali, když jsme to ještě moc neznali ty motory. A prostě jako takhle to dopadlo, no, to prostě je nepřijatelné. Už pěkně to hrabe. Už ale jako ono prší, a tak trošičku na to kašlu. A bude jezdit dál, se zastaví. A prší celkem dost, tak já pojedu radši do lesa, tam neprší tolik. No tak ten pérák dopadl, no. Jako teďka už jsme složili, už to funguje hezky a uvidíme, co se bude dít dál, no. Na neštěstí to bylo vlastně po záruce, bylo to 3 roky, takže pro nás špatně, pro ně dobře. Na prd to bylo, no.
Ježišmarja. Tady je nějak toho moc. No tak já to ještě projedu tady trošku. Tak. A šup dolů. Enduro krosař. Ježiš, teď to nepouže. Tak. A ještě to pojede nahoru. Jo, ještě mě zajímalo, jak jsou pneumatiky, že? Tak máte třeba, dám příklad, 16x20 na 2,75, že? No. A třeba 19 na 2,75, což je tady vepředu, tak prostě nejde sehnat, jo? A podle mě to bude tím, že ty pneumatiky se značí takovým tím prostě, jakože třeba 90/100. Což je nějaký rozměr, že já netuším jaký. Tak mě napište do komentářů, jak to prostě jak to funguje, tam jestli tam nějaký převod mezi tím, nebo prostě jak to funguje tady tohle, to značení pneumatik. To mě zajímalo, no, protože já na tohle bych si chtěl koupit nějakou endurovou dopředu a na to žádný nejsou, že pořádně, protože všechno to značí tím lomítkem, prostě nevím, jak to funguje. Tak tady dlouho radši nepojedu, tady to klouže jak prase. Jo, ještě mě zajímalo, nebo ne zajímalo, jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, jestli do tohohle můžu nalít 100 oktanový benzín. Jako asi myslím, že by to nic udělat nemělo, že? Ale někteří mi říkali, jako kdyby tam byly sedla hliníkový, takže se můžou zničit, že? Ale mně přijde jako nesmysl, že by to byly hliníkový sedla, protože hliníkový sedla prostě nevydrží nic. Ty musí být prostě zafrézovaný ty kovový sedla, že? Tak to mi ještě napište, jestli třeba někdo máte, jezdíte na 100, co to dělá, tak? S tou 100 by to mohlo být mnohem živější, že? Už tady to bylo kluské. Bogo. Tak to jsem nečekal, takový bahínko. Kurňa, proč musí pršet dneska zase? Mě to nebaví, když prší. No tak jako baví, no, ale... Ale je to k ničemu prostě. Když je sluníčko, tak máme dobrý pocit. Já doufám jenom na tu kameru, nejsou nějaký kapky, ať jestli vidíte vůbec. Třeba celkem prší dost jako. Ale enduro se provozuje i když je mokro. A i na sněhu a všude. Já zajedu pod most. Toto jako není most, jo, to je jen takový přemostění, prosím vás. Já zajedu pod lepší most. Tady pod ten most, to je most aspoň. Ježišmar. Toto je most. Ježišmarja, ještě že nemám školní gatě. Tak jsem pod mostě. Tak, já se podívám teda.
No tak toto video už je dost dlouhý, takže já ještě vyjedu ten kopeček a pak se s vámi už rozloučím. Mám nový rukavice, jo, až jsem si koupil brnění normálně na sebe. Spíš jsem dostal brnění, vidíte to, to asi nevidíte, že? A zrcátka, když se podíváte, vidíte? Kurňa, to asi nebude vidět, ale... Vidíte to? Trošku asi ne, že? To je jedno, však já někdy vám to potom ukážu, že bude větší zrcadlo. Prostě takový ten oblek, síčku, kde máte různý chrániče a páteřák a tak, no. A je to bezpečné ta jízda. Ještě nahoru a... Aha, teď to ještě taky, tak. No, takže já se s váma rozloučím a budu se na vás těšit u dalšího videa. Teda můžete mi teda napsat, jestli někdo máte tak nějakou krosku nebo se chtěli byste se projet, takže napište mi na Facebook a vlak. No, takže já vás se loučím a čus.